Thank you.
stanice, prosíme, vystupte. Číslo 7006, Rybůl, 2, společnosti České dráhy ve směru Kašterec nad Ohří, odjede od prvního nástupiště. Pravidelný odjezd ve 14 hodin 35 minut. Osobní vlak číslo 17662 Rybůl, 16, společnosti České dráhy ve směru Kadaň, Kadaň předměstí a Žilina odjede od druhého nástupiště. Pravidelný odjezd ve 14 hodin 39 minut.
na Polsku. Konečná stanice, prosíme, vystupte. Vystupujte vpravo ve směru jízdy. Thank you.